Čusem se Švidika, dneska už Švidiko se z Minecraftu se Smaky. Čusí. Dneska lidi tady máme jednu takovou zajímavou věc z Minecraftu, a to konkrétně, že Tower Defense v Minecraftu. Společně s Smaky tady máme takovou modovanou verzi, kde teda budeme moci si zahrát Tower Defense reálnej. Takže, jelikož my dva Smaky máme rádi Tower Defense v Robloxu, tak jsme si řekli, že proč sakra tohle to nenatočit. Jde v podstatě o to, že tady budeme mít 10 vejvek, ve kterých teda budou na nás útočit nějaký nepřátelé, a zároveň potom budeme mít nějakýho finálního bose. Tady můžete vidět jakoby ty cestičky, kudy vlastně budou chodit ty nepřátelé. Tady zároveň se můžeme připojit do různých jakoby fulzovkách týmů, ale budeme jako bojovat společně, nebude to proti sobě. Já půjdu Maky do modrý. Počkat, my nemůžeme být spolu? No budeme spolu, ale jenom, že budeš jakoby mít, že budeš ty své jednotky, jakoby budeš mít třeba růžový, aby jsme to rozdělili, víš co? Asi. No, ne. Růžový jdou jinak, modrý jdou jinak. Ale mělo by to všechno ale jít stejně. Ale spojujou se. Hele, nevím, mělo by to nějak jít, jako že bychom měli být společně, jo, jako tak. Ale jde to asi do stejného jakože toho konce. Jdeme se to asi vrhnout, schválně to zkusíme, a jinak pokud byste lidi chtěli další Tower Defense, tak určitě hoďte like, ooo. A když tady bude tisícovka lajků, tak natočíme určitě nějaký pokračování z tohohle Tower Defense nebo nějakýho jiného Tower Defense, a bude to super. Takže nevím, jak se vůbec dávají jednotky, asi máme dát nejdřív to continue, ne? To zelený. Jaký zelený? Ty nemáš v ruce nic zeleného? Ne. To jsem dostal asi jenom já, tak počkej, tak já to dám teda, jo. Ale to je super, že jsi to dal, ale třeba jak si to jako... Jo, je pravda, že jsme mohli dát nějaký jednotky, viď? To bylo možná jako dobrý. Tady máme tady nějakýho shopkeepera, který dělá fakt jako divný nějaký, tady ježu, už fakt jdou, hele. Tak rychle musíme něco koupit, a no, my máme... No, na nic nemáš. Já mám jeden diamant. Já taky. Tak počkej, můžeme do nich flákat? Jo, můžeme do nich flákat, pak i fláky do nich. Možná si tím letím nejjednodušeji smutáčkovi můžeme dostávat. Okej. Okay. Ale jo, ubírám jim. Ale jako sice hrozně málo, ale ubírám. Po půl srdíčka. Jo, ale aspoň něco. Okej, okay, dostaneš z toho diamant, ale mě tady úplně jako zdrháj. Právě, to je pěkný. To je debilit. Yeah. Já mám taky blbej dojem, že asi si nejdřív tuhletu první jako waveku nejdřív jako vyzkoušíme, jak to vlastně jako funguje. A potom teda možná asi budeme něco jako kupovat, protože mám taky blbej dojem, že teďko asi vám prostě projdou. No jasně, tamhle už první prochází, hele. Mhm. Ubral nám 10 HPček, hele. Další prošel. Dělej, pojď sem. Já potřebuji zastavit tohohle magma cuba. A vidím to asi, ježišmaja, voj, jste úplně kupěj, vtf. Je to nějaká debilita. Ale na začátek prostě si musíme ty diamanty nějak jakože sebrat, no. Já už mám 4 diamanty. Já mám taky 4. Potřebujeme 5, tak ještě tady tohodle, doufám, že doma Kinatra nesebere ten diamant. Ale já jsem tady tak jako omylem zničila tu podlahu. Cože? Jak se ti to prosím tě povedlo? Takhle. Ale jak Maky jsem to teda upravil, zároveň se tady upravil i tu cestu, a možná už bychom teda mohli koupit nějakou první jednotku. No, to by si mohl koupit a někam a... jako prosím tady doprostřed. Maky, já už vím, jak ono to bylo dělaný. No. My jsme si na začátek měli koupit meč, protože on je tam za jeden diamant. Aha. Tak si koupíme meč, nebo koupíme a jednotku? Jo, aha, tady! Viď? To prostě, my jsme tam na začátek lidi měli čestku se dvěma diamantama, logicky, koupíš si jeden a jeden. A my jsme dementi a nekoupili jsme to, že jo? Přesně tak. Tak, tak jo, kdyby, máme meč. Počkej, proč jsi vzala to ten samej, co mám já? Já nechtěla růžovej. Máš mít růžovej. Já ne. Ho nechtěla. Dobře, tak hele, jak já koupím teda první jednotku, kam ji dáme? Dám ji někam tady na roh? Já bych dělala někam tam, jo přesně. Oh, on má pistolky! Okay. Tak jdem na to. A vždycky taková ta zajímavá hudba, ne, u toho. Taková jakože domorodecká. Dobře. Hele, tak ty si ber růžovou, já si beru modrou. Jdeme na to, jdem to prostě nějak tady udělat. Jo, už dávám po půl HPčku, protože už si jede, že jako nedávám po půl skoro... HPčku si dával předtím. No právě, vtf. Mi přijde jako, že to pek ničemu. Co jsme to teďko měli, boha? Já nevím. Jinak teďko mi teda přijde, stále tam máme napsáno, že máme teda furt stále první waveku, tak je to taky trošičku jako zvláštní, že máme teda jako první waveku furt. Já nebo spíš se to... nechápu, jak ty no. Slimeové chodí, jeden mi tady chodí úplně jako cikcák. Jako to je pravda, no. To taky teda bych jako rád věděl, jako jak oni tady chodí. Ale diamant.
střílí do něj, ale. Jo, to sice jo. A docela dost velký damage mu dával, takže toho si potom taky koupíme, ještě toho handgunnera. Ale podle mě teďko už nám teda neprojdou, což by mělo být v pohodě, ne? Jo, doufej v to. A tady, ping. Sorry, mě někdy procházejí, protože se seknu, takže... V pohodě, prostě maky. Projdou. Jo, takže dvě waveky už jsme udělali, takže máme dvě, jo. Takže koupíme teda... Co koupíme? Můžeme si potom za 32 koupit ještě nějaký lepší meče, jo? To tak zatím asi kupovat nebudem, ne? No. Kolik máš těch diamantů? 5, už nic. Jo, takže si něco koupila. Jo. Ok, tak já koupím ty dva handgunnery, jo? A kam je dáme? Máš tamhle. A já dám asi... Já dám jednoho sem a ještě jednoho... Takhle na ten roh, na ty rohy. Dobře. Ok, tak jdem pokračovat dál. Zase... Bubny. Bubny, já si umím tebe představit, tak najednou takový to divný tancování těma nohama. Jako dupání nebo něco takového si u tebe představím, ale už jdou zombíci. A jo, koukám. Možná z těch zombíků budeme dostávat více diamantů. To by mohlo být celkem dobrý, kdybychom z nich dostávali víc. Zjistím, teda pokud se neseknu, jo, dva. O, paráda. Tak to je super. A je dobrý, že občas oni se jako seknou a jako... Jako já? Jo, a nikam nechoděj. Mm-hmm. Jako věř tomu, já. Není to moc příjemný. Věřím. Ale dobrý, tady docela to teďku dávaj, viď? Jo, jo. Já jim pomoct. Dobrý, makina krade diamanty z toho. Asi jsem já spíš hitnul. Jako jenom stojím, no, ale dobrý, snažím se jako občas hitnout, ale... Chápu. Jinak pokud lidi toto montáně nechápete, co se makině děje, tak to je to, že makině se občas teletá ty módy v tom, tak se jí to bohužel seká. Nevím, čím to je, protože všechno má na nejmenší, ale je to divný. Jinak můžeme maky potom za 20 diamantů koupit Castle Repair a nám se jako opraví ten hrad. Jo, zatím zbytečný. Zatím jo, kolik máš diamantů? Dva. Nechceš koupit, ha. Já jsem myslel, že jako koupíme něco jako silnějšího, než jenom ty gunnery, víš? Tak možná příště. Dobře. A co tam vůbec je lepšího? Freeze attack, jakože bude někdo zmražený. Aha. Hmm. Poison, že dá jakoby nějaký jed, potom nějaký grenade launcher, dobře. Dobře, tak asi nejdřív teda ty handgunnery ještě furt stále. Dáš další waveku? Jo. Může bubny. To strašně trvá. Než se vykecáš, tak to už bychom tady mohli být ve čtvrtý wavece. Pardon. Ale máme tady další handgunnery, jo. Další kamarádi, který... Já my ho můžem prodat za dva diamanty, no, tak to není nic moc teda. Ale tak aspoň něco, ne? Jo, než to než zase, aby jo. Si nedostal nic. Hele, starej se sakra o tu svoji modrou a neles mi sem. Já ti pomáhám, máš jich tady hrozně moc. No, ty máš skeletony, takže si táhni k sobě. A jo, počkej, ne, počkej, já ti pomáhám. Ber ty diamanty vzadu. Ber ty diamanty vzadu. Václave, táhni si k sobě. Jo, díky, já jsem tady. Už. Ti procházej. Ten skeleton, jak tady běhá, jak magor? Pozor, Maki. Já ho nevidím. Co ten skeleton můj? Já sotva vidím to svoje. Chápu. Tak dvakrát hitnu a pak se to sekne. Cože, jakže wave failed? No, nestaráš se o to. Ale jak jsme to mohli podělat, když tady ještě furt jsou? Někdo ti prošel. Asi ten skeleton, nebo já nevím. Já ti to neřeknu, já úplně jako tu hru fakt nevidím, takže... V pohodě. Já jako... Nevím jako celkem jako co se sakra děje, ale přijde mi jako... Já nevím, máme Wave 3, mi to tady furt neustále píše a... Někdo už prošel. Možná jenom takhle, no. Já mám 37 diamantů, kolik máš ty? 30. Wow, 40 mám. Měla bych víc, kdybychom se nalaz. Pardon. Tak... Přemýšlím... Koho bychom mohli, možná bychom mohli koupit, já koupím ten freeze, ať to tam teda jako nějak zpomaluje a koupím teda nějaký ty handgunnery a ty dám úplně na konec. Právě ať to tam trošičku zabíjej, protože jako... Mám Shreka! Jako vážně? Mám Shreka! Co skoupila? Toho poison. Ježišmarja. Ok, takhle handgunner. Handgunner a Freeze dáme sem. Dobře, nějaký robot to je. Zapínáme další waveku. Já tam jdu teda k sobě.
úplně tam na začátek, když má ten Šerek, jak teď dělá ty partikly, ne? No. Dobrý, ne? Bože. Šerek. Ten dává ten poison, no. Vlastně Šerek. A ono se to celkem i hodí k tomu. Jo, celkem věřím, no. Když má, a já teď těch, oni proč procházejí úplně... Mně ten zombík prostě chodí, prostě si jak chce. Co to je? A zase tady ten skeleton. Ty skeletony běhají jak hovado. To nejde, to... Jak to, že... Já bych klidně by... jako za ním běžela, ale... Sorry. Já tě chápu, ale ty skeletony běží jak svin, co to sakra je? Já teďko tady se snažím zastavit jednoho skeletona, co tady měla ty, jako snažím se ho zabít. Doufám, že teďko ten freezer tam na začátek... Jo, oni ho tam freeznuli, dobrý. Paráda, paráda, ježišmarja, proč to tak rychlý, já jdu na ten začátek, jo, úplně. Nebo nakonec spíš teda, abych se přiznal. Hele, běž si kam chceš. Chápu. Chápu, chápu. A zatím to tam zvládáš? Nevím. Nevím. Já tu hru nevidím, takže jo, nevím. Jo, rozumím ti. Je těch diamantů tady. Běž tomu, Vendo, nerozumíš tomu. Ty kráso. Dobrý, další, máme to! Ale tím pádem jakože nechápu, proč se tady předtím teda ukázalo, že wave fail, tudíž jsme to jako předtím jako v uvozovkách, které jako asi dali. Protože ti někdo prošel, to ti to udělalo i na té první. Tak je to zvláštní, ale dobře, máme wave. Není to zvláštní, prošel ti tam prostě někdo. No, dobře, dobře. Nechceš si koupit ten lepší meč? Když a myslíš si, že to bude mít nějaký význam? Asi jako ne, no. Já to koukám, že oni mají jenom o dva damage víc, jako což je na prd. Sorry, na něj nemám. Dobře, hele, tak já koupím freeze, zase znova ještě jednoho. Taky mám jednoho. A ještě druhýho, protože ten freezer je aspoň pozastaví, takže jednoho, jestli ho dáš někam sem. No, dám ho tam. A možná bych ho mohl dát i taky ještě jednoho, a to tady prostě freezuje. A dám jednoho ještě sem a pak dám handgunner ještě tady na začátek a už může mít na to hezky. Tak, rozbubnujte se, bubry. A jdu ti tady pomáhat, budu tady, já budu ti buď tamhle v tom rohu, a já budu tady v tom rohu. Nebo v rohu, jakoby na křižovatce. Okej, okay. Teďka jsem si říkal, co, já jsem v rohu, že o tom no, nevím. Už jdou creeprové. Chápeme se, creeper, a jo, a je. No jestli vybuchne, tak to bude zajímavý. Ne, to ne. Ale tady už mi jde skeleton, tak já už taky vezmu. Sakra, creeper. Ale dobrý ten freezer, že prostě fakt i to zastaví, no. Jo, taky bych to chtěla vidět. To je fakt... na hovno. Chápu, Maki, máš prostě... Ne, nechápeš, Vašku. Máš dilema z toho. Nechápeš. Zkusíš si taky takhle jednu waveku, jo? To by nedopadlo dobře. No, ale zkusíš si to, ať víš fakt, co to je, jako. Dobře. Dobře, já můžu třískat, ale nikoho netrefím. Nevá. Takže vlastně já jsem tady úplně zbytečná. Ale vyděláváš peníze taky. To by zvládl i ty. Nevá. Ach boha. Naši diamanty. Ježišmarja, ne, kam běžíš? Co to, lidi boha, můžeme tady přestat běhat ten skeleton? Co tohle sakra je? Ne, creeper, ne, vypadni, ne, nejsi takový, jo. V pohodě. Zatím to zvládáme, jo, takže ještě v pohodě jsme, ale já jsem hodně zvědavý, jaký potom budou další ty, ještě ty, a ty naše, ta, běžičky, no chápeme se. To mě celkem zajímá, protože když tady mám Maki na Šreka a podobně, tak to bude celkem zajímavý, si myslím. Máme to hotový. Pozbírej si Maki diamanty, já tě jo, nechám. Jo, tak mi dej tak půl dne ještě. Já tě nechám. Wow. Machine gun. Beru. Za stack sice, ale beru. Mám taky stack. To chci. Na to jsem fakt zvědavý, co to spavne. Tak hoda. Machine gun, tak mám vzít toho... Oh. Toho fire attack asi jo. Klidně jo, hele, má dva nějaký samopaly, koukej na něj. Nevidím. Maki je tamhle. Koukejte na to, můžete vidět, jak se jí to sekne za chvilku.
Oh, nějaká holka. Vypadá jak z anime trochu. Jo no, hele, tady mám, tady já ho mám, koukej, jak má ty dva samopaly. Ty vousy vypadají zajímavě. Pustíš dál? Jo, pustil jsem. Máme tady zase bubry. Bože. Škoda, že tady není nějaká jiná znělka, jako třeba víš co. Nemám. To furt jedno a to samý. Už chodí ty. Villagerové ty špatný, nevím jak se jmenuje. Jo, Illager. Illager. Illager nebo Pillager, no prostě spíš Illager. Jo, tady už mi tady chodí. Jo, a už půjde střílí ta machine guna. Dává docela damage, co jsem tady teďko koukal. Jo, super. Makina, jo, super. To tam jenom stojí. Já, jako jo. Ale chápu, rozumím ti, Mati. Ne, nechápeš ani nerozumíš, ale říkej no to slovo, protože to fakt nevíš, co to je. Ach bože. To je ten machine gun, vypadá to, že je docela dobrý, ti řeknu. Jo. Jo, on dává dva damage, mi přijde. Místo jednoho, co dávají všichni. Ty tady dostávají i tři. To je možná tím ohněm. Ten oheň by taky mohl být dobrý tady u mě, no. Kolik těch Illagerů jde ke mně furt. Ještě jeden mrtvej, dobrý. Good. Jako myslela jsem si, že když budu stát jenom na místě a vůbec se nehybat, teďka mám ruce nahoře, jo. No. Takže se to sekat nebude, že si užiju tu hru. Ale ono ne, víš. Špatný omyl, ano. Nevadí. Tak jo, sezbírej si diamanty, mám stack a půl. Nebudu ti, a tě tam nechci brát tam, co seš jako by ty. Jo, jak mi dej, tak půl dne. můžu koupit grenade launcher, ale spíš taky koupím ten fire asi. Nemáš jeden diamant navíc? Vašku, nevím, kolik ještě mám. Je dobře. Tam ještě jeden vzadu, nebo tak to si vem ty. Nej, mezi tím dám ten fire někam. Mám stack a půl, řekněme. No, já taky měl tak nějak, ale já bych právě chtěl jenom jeden diamant, že já bych si koupil tu lepší zbraň. Tady ho máš. Děkuju. Vyhodila jsem ho. Jo, dobrý. A máme tady Leafy Sight a Silver Sword. Já si vezmu asi tady tohleto. Oh, to vypadá pěkně. Koukej na mě. Zelená něco? Kosa? Kosa, no. Tak jo. Ok, tohle bychom teda měli pořešený. Já jsem koukám ještě na začátku, tady máme diamanty, takže já taky vezmu, no tři diamanty, dobře. A Makina to tady teda někam hodí a můžeme začít. Můžeš spustit. Paráda. Bubny, prosím. Bože. Ten machine gun potom možná hodím asi i na ten začátek, nebo tak ne, začátek, no konec. Asi ho tam taky hodím, protože je to fakt docela dobrý tohleto. Když tam mám... Ježiš, Iron Golemy. A jo. Koukám, jak tam jde. A vypadá to docela divně, jak tam jde. Takej... Chodí jak zombík. Takej malinkatej, viď? Jo. Co to sakra je? Ale má hodně hápek teda. Kurňa, zastav se. Jo, já dávám 2 damage. 6, 8, má jich 20 srdíček má. Dobrý. Co tím to dáváme taky v pohodě? Jo, určitě. Vůbec nevím. Tak bože. Ale jako fakt se snažím hrát. Já ti rozumím, v pohodě. Dobrý. Tomu nerozumíš, to je pravda. To je super. Že jo. Ach bože. A jmenuje se Blue, ten Iron Golem. Jako je možný, že jak to prostě hrajeme přes... A všichni se tady asi pink. Jak ty lidi hrajeme prostě přes to hamači, tak to prostě nějak blbne, no. Je to divný, jo. Já si myslím, že to bude chyba v tom Minecraftu u mě. A nebo v tom Minecraftu chyba, no. Vždycky, když jsou ty partikly, jak oni hoděj, tak se mi to zasekne. Já se teďko bouchnu do toho našeho, do té naší věžičky. Nevadí. Dement. Nevadí. Tak, anebo bychom tím možná mohli vypnout partikly úplně. A možná by to pomohlo. Můžeme to zkusit. Ale nejdřív musíme zabít ty Iron Golemy, takže já jedu zabít ještě. Jo, tak se...
Moje tady totiž jenom hořej, víš? Mhm. Moje jako nikdo do nich neutočí a ty už jsi utočila do mě teď. Tak, už mám má stack a půl zase těch diamantů. Zatím si pober diamanty. Já budu mít dva stacky. Super, wave completed a lidi, já to jdu zkusit Maki tam pořešit, aby to teda ty partikly neměla jich tolik a jsme hned zpátky. Ha? Co pak? Jo! Je to v pohodě? Jo! Ty bogo! Lidi, udělali jsme to tím, že jsme Makině přidali více ramek do Minecraftu, takže už to jede v pohodě, asi v tom byl prostě problém, no, nevadí. Nicméně, už můžeme zase bál pokračovat a můžeme koupit teda nějaký další věci. Já koupím to ten grenade launcher. Jo, teďka jsem se taky koupil. Jo, takže se na to celkem rádi zvedali, co to bude, 45 mám ještě, tak ještě poison můžu koupit. Hustá holka. Hustá holka. Hustá holka, uka. Jo, mám raketomet a zároveň TNTčko, dobře. Jinak můžeš to zapnout. Jo, já tady dám grenade launcher a zároveň tady dám ještě poison třeba sem, ok. Tak jo, tak jdem dál, pokračujem. Osmá wavka lidi, už jen poslední tři wavky. A konečně Maki si to bude užívat. Jo, no teďko Maki na úplně, jo, konečně hraju. Víte? Já si myslím, že tu reakci viděli. Ale nevadí. Nebo slyšeli spíš. Nevadí. Já jsem to chtěl taky prostě říct. Okay. Takhle. No a vlastně tři wavky, jak jsem teda říkal, nebo možná už jenom dvě. No tři a pak bude boss teda, no. Takže ty Makina má furt hraje. Divnic, ho? Jo. Šumím jak svin. Dobře, nevím jak svin šumí, ale dobře. No jak to tady pokosíme. Je, yeah. Golem už mi prochází, sakra. Kudy tady přišel ten illager? Co to sakra bylo? Dobrý. Kudy ten illager chodí? Nevím, vždycky tam jdou nějak šikmo. Právě, úplně najednou prostě přes celou mapu najednou začal chodit. Nechápu, co to sakra jako je. Ale na jednu stranu musím říct, že jsem rád, že... Už mi to jde? Jo, to taky, ale hlavně, že to teda jako... vždycky všechno zničíme hned tady na těch dvou spotech. Jo. To je hodně dobrý, to je super. Že vlastně nikdo už nechodí, neprochází, víš co? No jasně. Já jsem hlavně zvědavý, jak to potom bude s tím bossem, jako. Podle mě to já bude asi bitter. Já možná něco dám ale dopředu. Makina, jak to tam mydlí, ne? Já dám něco i dopředu, protože vlastně tam u sebe tu modrou máš úplně holou a vlastně všichni mi chodí až sem. No jasně. Tak, tak já koupím freeze a machine gun. Klíďo, já koupím poisona. Tak já to dám úplně teda na ten konec? Můžeš. Ať to když tak, kdyby nám to prostě prošlo lidi, tak ať to tam prostě máme. Freeze hodím tady někam na roh, aby ho instantně sfrízoval. A další tak dvě já mám dva poisony. Ok. Hod to tam. A já už to asi zapnu, ne? Jo, můžeš. Už se nám to tady začíná hezky dávat. O, ten machine gun další. Super. Jsem si taky koupila mečík, ale ten druhej. O, ok. Silver sword máš. Tady už chodí, hele. Já jdu mezi nimi zatím sem. Ale kolik chodí prostě ty iron golemové? Úplně divně. Jo, úplně si chodí jak chtěj. Takže jakoby tam jak si dala teďko ty no. Jednotky, tak jako úplně k ničemu. Parchanti. To teda, nevím jako co to sakra je, ale... Ale tak aspoň ten poison ne by tam měl dosáhnout. Jo, ten jeden jo. Ten druhý už moc ne, no. Nevadí. Ani ten machine gun po nich nedostřelí. Tak je zruš. Možná já pak prodám, no. Až když tak potom, no, dobře. Protože teďka to tady zapím, když tak sám aspoň, nebo já jdu radši pomoct tady těm. U mě zatím nic není, tak já jdu pomoct tobě. Jeden mrtvej. Tady další iron golem. Když on potom za chvilku přijde tady k těm mém, takže to je v pohodě. No ty si můžeš stopnout jim do cesty. Jo jo. Tak je docela fajn. Ježiš, hele, ghast! Jo? Jo, obří.
Počkej, ještě, už ojohustý. ještě. Ten hele, ale gaz jde dobře. Jo, právě jsem chtěl říct, že gaz je ten jediný, který chodí dobře. A kolik z něho šlo těch? Asi 7 diamantů. Okej. Okay. To je hodně dobrý. Takže jsi mi tady jako sebral 7 diamantů, mi chceš říct. Já? Víc. Jo, protože mi tady zase chodíš, jo? Už tě vidím, jak jsi zase tady u mě. Já jsem teďko tady tebe přišel. No to určitě. No jo? Ne. Nevěřím. Ale jo, já tam celou dobu nebyl. Byl, když jsi tam chodil okolo mě. Máme to. Okej, takže nevím, jestli teďko bude 9. wavka, nebo 9. wavku už jsme dali, ale mám jenom stack. Kolik máš ty? Skoro 2. No tak vidíš, že pak, že já jsem tě sebral. Ale jo, sebral. Ne. Takže beru asi zase machine gunu a mají šoupnu prostě asi kam sem, nebo jo, třeba sem. Zapínám to a jdeme instantně dál. Už teda 2 nebo 3 wavky jenom poslední a máme to hotový. No to jsi říkal už minule. No jako jo, ale teď už to asi tak jakože úplně jo. Dobře. Zdají ty diamanty nahoře. A jo. Tak prej smůlo. To bylo podle mě u toho gasta. Je to možný. Škoda, těch creeperů teďko tady chodí. Je. Yeah. Zase jsem zničila podlahu. Už zase? Jo. Ty jak se ti to daří? No prostě třísknu do podlahy. Bože. No takže nemůžu prostě mečem dávat dolů. Hlavně, že makině jsem už dával to, no má ten game mode, jako, který by měla mít správný a jste prostě třískli tak do toho. Tak asi zase se to přepo. Jinak ty gastové nám nedávají diamanty, takže jsou úplně na. Mě dali. Jo? Jak se podívej u mě nahoře. Máš je retardovaný, no. Mě to dávalo. Koukám, jestli tady někdo není, nikdo. Ale když vyskočíš, tak je dostaneš. To je hlavní. Šmarja, teda krom tady těch. Jo, ne všechny samozřejmě. Tady uprostřed je nedostaneš. Tak můžeme si tam dát blok a sebrat to. To je jediný, co mi napadá. Jo, asi by to šlo. Pojď, další creeper mrtvej, dobrý. Hotový. Co těch gástů tady? No já to musím nějak pozabít tady. Jako aspoň, že ten machine gun po nich teda jde. Myslíš takhle ten blok? Jaký blok? Nic, žádný blok. Ty jsi tam zničila strom? Ježíš Maria. No, celá víc diamantů. Jo, chápu. Kolik jich máš teď? Skoro 300 gy. To si děláš srandu, ne? Tady se. Ty jsi šel už taky do stromu. Ne. Jo, tak jsem. Já jsem ho nezničil. Jebat. Tam se nedostanem, nevadí. OK, takže 10. wavka, vypadá to na to, že asi bude teda konečně boss už. Dáme fire attack a já nevím, co ještě. Asi znova zase další, machine gun už nemůžu, tak ještě grenade launcher. Nějak to tady prostě naházíme, no a doufejme, že teďko bude to v pohodě, že to nedopadne nějak špatně. Takže jdem do toho. Final wave, takže jo, 10. je finální. OK. Máme teďko finální. Dobrá tedy. Co jsi mají makina zničila, ne, to je šílený. Co jsem zničila, je. Už zase? Makino! Ne, já to opravím, fakt. A už to vidím, že makina pak za chvilku spadne do té děury. Ty jsi tam fakt spadla? Ne, aha. Dobrý, jsi tamhle. Já to tady uklízím. Jo, dobře. Co jsi napáchal, tak uklízím. Dobře. Tak, hezky všechno zabít. Kurňa, oni procházejí, ale. Hodně. Možná teďko ty diamanty už vlastně jako moc nepotřebujeme, pokud to dáme teď. Jenom doufám, že to dáme teda jako. Jo. Ty kráso, tady to jede jak sviň. Ej, jedno zabít, šup, dobrý. Ne, tady se zasekávají. Kde? Tady. Sem asi něco dáme. Tě nevidím. Tady v rohu. V rohu. Je, tady seš. Na černý. A jo. Zajímavý, že se zasekávají. Kurňa, kde jsou všichni ještě další? A ještě okay, tady se zasekli.
OK, jsou stále nějaký hity sám dokonce. Od nich. Jo. Škoda, že ale nemáš třeba pistolky nebo něco takového. Jo, že máš jenom prostě blbý meče. Jo no. To by bylo třeba fajn, kdyby třeba v nějakým dalším tom Tower Defenseu byli. Ježišmarja, kam ten gaz jde až? Tak ho ne, oni ho zabijou. Dobrý. A nějak by the way, mě tady jde třeba Iron Golem proti, proti směru. Jo, proč ne? On jde prostě evidentně pochopil, že nemá šanci, tak jde domů. Ježišmarja. Co se děje? Ale pohoda, prosím tě. Jo? Já tady ještě nakupuju, stíhám všechno. Ty ještě kupuješ? No jasný. O, bych taky mohl něco ještě koupit, že? Tak už to máme skoro celý, ne? Možná. Je tam ještě jeden ten gas, on neustále jde po něm jenom ten poison, nic víc. Wave completed. No a co teď? Já myslel, že to byla konečná. Já jsem si taky myslel, že je to konec. Tak počkej. Kecal si. Jestli teďko bude ten boss možná hlavní ještě. Jo, boss, boss wave. Takže teďko už nebude waveka, teď budou jenom bossové už, nebo jeden boss. To bude podle mě... Počkej, jakže jich tam ještě hodně? Už ještě jdou. Dobře, takže poslední waveka, teprve teď lidi, jo. Ty vogové, no tak už se rozhodni. Ale tak pardon, já za to nemůžu. Je to tady komplikovaně napsané. Já bych rádně řekl, když bude desátá waveka, tak je to konec, jo, ale ne. Evidentně to tak není. Nechci mi říkat, ale přijde mi, že jich tady je strašně moc. Jo, já tady mám nějak zaseklý. Já taky. Aha, přichází boss Maki. Ten mě teďka ještě nezajímá, až zničím tyhle ty. A nechci mi říkat, ale mě by se to taky občas teda lagne. Vede už jich tady je hodně. Právě. Víš, kdo je boss? Ne. To je drak! Okej. Okay. Pojď Maki, nech je tam a pojdem bojovat proti drakovi. Ej, podej mátit, to se laguje už jak hovado. Je dobrý, tak on se zaseknu. Takže mi stačí jim takhle, když teď budem stát, budem do něj mlátit. Tak to je celkem easy, ne? Jo. Se na to tam ty zvládnou. Právě. Ale já si myslím, že určitě. No, klidně. Kde prostě stojíme lidi a prostě bum bum bum. Nic víc. Počkej, já jdu z druhé strany, ať to vidím. Tamhle ty, jestli to zvládají, ale já vypadá myslím, to, že jo. Viď? Se zasekli tam na tý mý křižovatce. To je dobře. To byla Makina křižovatka. Myslím si, že to máme vyhraný. Na 100%. Takže jako... Dobrý? Já myslím, že určitě. Na to, jak to začalo, tak to hezky končí. To teda. Kat, ještě dvě řady srdíček. To máme za chvilku, prosím tě. Ale chci si ještě jít pro ty diamanty. Cože? Ty jsou moje. Kolik jsi dostala? Asi 2,5 staku. To si děláš legraci, ne? Ne, stak a půl asi. Co no, počkej, tady je další! Aha. Jo, on je skoro mrtvej. My jsme měli od každého jednoho draka, víš? A mám skoro 5 staků diamantů. Ty jsi zmetek. To měly být moje diamanty. Ale houby. Počkej, tady. O, oh, taky jsem dostal těch 2,5 staků z těch diamantů, z toho. Nice. OK, myslím, že to dělá 4, tak už mám skoro 6. Tím pádem můžem ukončit. A tohle se vyfotím, to vypadá dobře. Uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování z nějakého dalšího Tower Defenseu a zatím se prostě mějte. Tak zatím, čus. Čus.